No, jak jsem tě tady vyzvala k tomu rozhovoru, víš, tak my ti v podstatě teď předvedeme takový rozhovor, který vedeme doma o tobě. Já se tak bojím. Já se taky bojím, protože... Vidíš. Představ si ta ženská z vedlejšího vchodu. Která? Ta se zdává. Klára. Aha. Včera jsem jí načerpal při trhnutí schodů, jak si zkuste zpívat, aha. Jako ze žurnálu do školy do děti, který ty jedí, Mary. Aha. Na můj vkus je až moc tíhá, to snad vůbec není, a jak to všechno stíhá, fíhá. Štanga sti plouží